Co vás přivádí do proměny? Co si o to slibujete? Mně se přihlásila manželka. A co si o to slibuje manželka? Nějaký nový střih, jo? To by bylo moc. Když se podíváte na tu fotku, tak jsem vypadal, nevím, 3 roky zpátky. Ajajaj. OK, takže něco takového chcete znovu, jo? Takže budeme prodlužovat. Dobře, takže budeme prodlužovat. Ne, tak je to takový jako experiment, jo, v podstatě. Dobře, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Já taky. OK, Paul, what are you going to do? Well, because he has lots of volume on his head. Yeah. Lots of volume. Yeah, cut this in really short. Okay. Okay, so it doesn't kick this out. Mm-hmm. And then we'll see with the top, maybe up, down, maybe short. We'll see. It hurts, and I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. And I'm too sexy for your party, too sexy for your party, no way I'm disco dancing. Jak se vám líbí nový účes vašeho manžela? Líbí, dobré. Líbí, tak jste to nějak jako očekávala? Jo. Jo? Super, tak je.